Dobrý den, vítám vás u dnešní epizody. Již nějakou další dobu mám v požadavcích, abych se podíval tady na akcie realitní společnosti LTC Properties, tak dnes se na to dáme. Investora by to mohlo na první pohled zaujmout tím, že dejme tomu třeba ta akcie takhle v tom dlouhodobějším horizontu, já nevím, těch pěti let, je vyklesaná oproti třeba té cenovce před covidem, která byla přes 40 dolarů, v současné době je to lehce přes 33, Zároveň je to také akcie, která nabízí poměrně zajímavý dividendový výnos a dividenda je vyplácena měsíčně. Akcie se obchodují na New Yorkské burze, tržní kapitalizace podniku vychází asi na 1,5 miliardy dolarů a ten dividendový výnos je tady zhruba 6,6 Ten biznis LTC Properties se trochu podobá jedné jiné firmě a tou je Omega Healthcare Investor, kterou znáte pod tykr symbolem OHI. Základní informace o biznesu, které tady máme v tom jejich reportu, nám říkají, že LTC Properties je realitní investiční trust, pod zkratkou REIT, který investuje do budov, kde se následně provozuje ubytování pro seniory nebo také zdravotní péče a probíhá to třeba i formou těch tzv. sale leasebacků. Podnikání firmy tady funguje tak, že oni pouze vlastní a pronajímají nemovitosti, ve kterých potom fungují nájemníci z řad firm, kteří právě poskytují tu zdravotnickou péči nebo to ubytování pro seniory. Firma LTC Properties tohle nedělá. Podnikání v rámci těch nemovitostí se dělí do takových čtyř kategorií. Ta první se nazývá Independent Living Communities, což je vlastně obyčejné ubytování pro seniory. A dále tady máme také Assisted Living Communities. To už je pro lidi, kteří třeba občas potřebují nějakou tu denní péči, ale není nutné, aby na ně dohlížel nějaký zdravotní personál 24 hodin denně. Jsou tu i tzv. Memory Care Communities, které se zaměřují na lidi, kteří trpí Alzheimerovou chorobou nebo jiné formy demence. No a nakonec tady máme tzv. Skilled Nursing Centers, tedy budovy, které pomáhají. S nějakým léčením a rehabilitací pro lidi, kteří tedy potřebují nějakou tu extra péči, ale zároveň to není tak akutní, aby museli být v nemocnicích. A tady právě už je tedy vyžadováno, aby tam byl nějaký ten zkušený zdravotnický personál. Tady v této grafice máme takový rychlý přehled celého jejich portfolia nemovitostí. Vidíte, že jich asi 195 dohromady v rámci 26 států. A ten způsob, jak je tam rozdělený ten biznis, je následující: on je to zhruba 50 na 50, ten skilled nursing a ta asistovaná péče assisted living. Něco málo k tomu najdete i na jejich webových stránkách, s tím, že zde je vidět mapa USA, kde se všude nachází jejich nemovitosti. A tak to třeba potom vypadá náhled na ty jednotlivé budovy. No a tady dole už tady máte jednotlivé firmy konkrétně ti jejich nájemníci, kteří tam ten biznis provozují v těch nemovitostech. Tady si můžete všimnout, že tu máme takové dva poměrně velké nájemníky, a to je firma Prestige Healthcare, která tam tvoří asi 16%, a na druhém místě ALG Senior Living, téměř 10%, 9,8%. Většinou, když je takhle velká koncentrace k nějakému jednomu nájemníkovi, jako třeba tady ten Prestige Healthcare, která se spíše už blíží k 20%, tak to úplně nebývá moc dobré, je lepší, když ta firma má větší diverzifikaci. Tady bychom měli ještě jednu mapu z plných států, kde se tady nachází těch nemovitostí, s tím, že když se koukneme tady do té tabulky, tak vidíme, že největší koncentrace je v Texasu, což je 15%. Na druhém místě je to Michigan, který je tady vpravo nahoře, 13% a 11% ještě e, severní Karolína tady. Dále mě také zajímala obsazenost budov, kterou najdeme většinou pod slovem Occupancy. A našlo mi to pouze tady tento graf, nic jiného. S tím, že tady to máme rozděleno tady na ten Assisted Living a Skilled Nursing. A zde vlevo vidíme, že ta obsazenost je kolem nějakých 82-83%. A tady to máme necelých 75, což mě trošku překvapilo. Čekal jsem, že to bude trochu víc. Ideálně by bylo dobré, kdyby se to spíše blížilo k těm 90%. Tak to znamená, že tady mohou mít některé budovy neobsazené žádným nájemníkem a negenerují tak tedy tržby z nájmu. A takovým dlouhodobým trendem, který ta firma vidí, samozřejmě pro sebe i jejich nájemníky, je demografie, kdy v USA prostě stárne populace, což je vidět tady na tomto grafu, kde se odhaduje, že třeba tady v těch dalších letech do budoucna by ta populace lidí nad 75 let, 80 plus, 85 měla výrazně narůst, což vidíme tady v tomto grafu na té ose vlevo, kde tu máme miliony lidí, takže třeba se tady očekává, že těch lidí nad 75 let by do budoucna mohlo být výrazně více přes 40 milionů on je to sice tady demografický trend, který je pro ně pozitivní, ale zároveň pro ty Spojené státy je to docela velký problém a budou se s tím muset nějak vyrovnat a všechna ta zdravotní péče bude stát dost peněz. V této tabulce tady ještě můžeme vidět některé zajímavé ukazatele, kterými se ta firma prezentuje pro investory. Za prvé to jsou tady měsíčně vyplácené dividendy, celkem zajímavý vysoký dividendový výnos té v současné době přes 6%. Tady tržní kapitalizace 1,5 miliardy a jejich odhadovaná hodnota toho businessu Enterprise Value na 2,3 miliardy dolarů. Tady by bylo ještě dobré ukázat u toho LTC Reitu, jakým způsobem investuje. Samozřejmě jsou to tady budovy, které vlastní, ale on tady poskytuje i třeba nějaké úvěry půjčky, tam jako mortgage loans, které jsou určeny i pro právě některé ty jejich operátory nebo ty nájemníky, provozovatele. Pokud vám to něco připomíná, tak ano, měli byste být v tomto případě na pozoru, ale je to prostě ten business, který takhle funguje a součástí toho jsou ty tzv. sale leasebacky, což může být také ono. Pojďme si teďka ukázat některá rizika podnikání toho LTC Properties, samozřejmě s tím, že základem jejich business modelu je pronajímat nemovitosti, tak je důležité, aby měli v rámci těch nemovitostí kvalitní nájemníky, ty operátory, ty provozovatele toho biznesu, což je totiž jejich zdroj příjmů, znájmů, tržeb a také cashflow. Pokud by některý z těch nájemníků měl problémy, ten jeho biznis mu nefungoval, může se prostě stát, že zbankrotuje, odejde a ta nemovitost bude prázdná a prázdná nemovitost nevydělává. Dalším rizikem je tady koncentrace v rámci toho zdravotnického sektoru, s tím jsou tedy spojeny dost často regulace. Zdravotní sektor je hodně regulovaný, ať už federálně nebo na té státní úrovni a ty zákony a regulace se často mohou měnit. A musíme také počítat s tím, že všechny ty úkony a služby jsou tedy potom hrazeny od pojišťoven a nebo třeba od nějakých těch vládních zdravotnických programů, já nevím, Medicare, Medicaid a tak dále. Rizikem je také inflace, která těm nájemníkům zvyšuje jejich náklady, všechno je dražší, ten zdravotnický personál je také obětí inflace, určitě bude požadovat větší mzdy a tak dále. Všechno to bude stát peníze navíc a určitě si myslím, že pojišťou nám se jen tak nebude chtít tohle z to všechno proplácet, takže se tu určitě může objevit nějaký konflikt. Na jednu stranu tedy ta populace stárne, což by tedy mohlo znamenat, že to bude pozitivní pro to LTC a ty jejich nájemníky, ale jak víme, určitě to nebude chtít někdo hned tak jen tak proplácet ty vyšší náklady, takže se budou určitě hádat, kdo to všechno bude platit. Pokračujeme dál, máme tu finanční čísla v dlouhodobějším horizontu. Tady vidět, že od té velké finanční krize 2008 jim tržby rostly až někde do roku 2017. Od té doby jdou spíše vodrovně, i když ten loňský rok třeba byl trošičku lepší. Tady vidíme celkové tržby 198 milionů dolarů. Doplníme to tady ještě o prvozní zisk 115 milionů a čistý zisk 89 milionů. Tady pro tento typ realitních REIT podniků je dobré sledovat tzv. FFO, Funds from Operations, které vychází z čistého zisku a připočítají se tam odpisy amortizace, to číslo výsledné je tedy potom o něco vyšší a funguje to vlastně tak, že se počítá s tím, že tedy nemovitosti spíše v dlouhodobém horizontu rostou na své hodnotě, takže aby to bylo více přesnější. Rozvaha nám ukazuje celková aktiva Total Assets ve výši 1,8 miliardy. Celkové závazky Total Liabilities 900 milionů. Z toho dlouhodobý dluh činí nějakých 840 milionů a vlastní kapitál je tady 916 milionů dolarů. Tento graf napravo tady dole nám ukazuje, že podle aktuálních údajů je tady hodnota dluhu vůči EBITDA 5,5 násobek do těch pěti, je to u těch rítů celkem OK, přes pět už je to takové, že bych byl opatrnější. Tady máme debt maturities. Vidíte, že nejvíce těch úvěrů bude splatných tady v roce 2026. Tady jim to výrazně poskočí na nějakých dohromady asi 378 milionů dolarů, takže je potřeba, aby tam tady měli potom nějakou likviditu a nějakým způsobem byly peníze na to, aby to zaplatili. V krátkosti tady ještě ukážu tuto rozvahu, která je vlastně nejaktuálnější a je za první kvartál tady toho současného roku 2024. V krátkosti nám tu ještě zbývá ukázat výkaz cash flow. Tady je to provozní v tom dlouhodobějším horizontu za poslední rok nějakých 100 milionů. Kapexové náklady velice nízké, ale to je proto, že to jsou ty realitní REIT podniky. A tady ještě tady vidíme, že ve výsledku je tam celkem dost volného cashflow, kvůli tomu, že ten capex je takhle nízký. Já bych tady ještě zmínil dividendu na akci, tady vidíte, že rostla do roku 2017 a od té doby je vlastně každý rok víceméně stejná. S tím, že tady výplatní poměr momentálně vychází asi na 80% z takzvaného Funds Available for Distribution. Dividenda je tedy vyplácena měsíčně a dělá to 19 centů na akci. Když se podíváme na celkový počet akcí té firmy, tak vidíte, že v minulosti rostl, samozřejmě se tím financoval ten růst té firmy, ale od toho roku s tím, jak i třeba ta dividenda jde odrovně, tak i tady ten počet akcí diluted shares outstanding nám zůstává skoro na stejné hodnotě, už to moc neroste jako tady v těch minulých letech. Teď už skočíme tady do tabulky, v rychlosti si rámcově určíme vnitřní hodnotu té akci na základě FFO, Funds from Operations na akci. S tím, že analytici tady předpovídají pro tento rok 2,6 to FFO, já si myslím, že to tak bude, přece jenom víceméně tady ty realitní firmy mají dost stabilní a předvídatelné odhady toho růstu, pokud tam tady není nějaký velký problém. A já tady tedy budu vycházet z té hodnoty 2,6 FFO na akci. No a pro ty další roky oni tady mají nějaký ten menší růst. Já to vidím tak, že tady pro ten nejlepší scénář vývoje tady mám dlouhodobě 3% při koncovém price to nebo price to FFO 12. Tady je trošku pomalejší 2% a tady scénář s nulou, to znamená prostě stagnaci při price to FFO 5. Tak to mi tady viděl tři různé vnitřní hodnoty. A když já je tady zprůměruji podle své pravděpodobnosti, která se možná více kloní tady těmto dvěma, tak se dostáváme někam na tu výslednou hodnotu asi 29 dolarů za akci. Pokud bychom si ty výsledky zakreslili tady do toho grafu v té platformě XStation 5, tak vidíme, že ta naše vnitřní hodnota se nám nachází tady na těch necelých 29, ale ta tržní ta se spíše pohybuje kolem toho našeho scénáře, toho optimistického růstu okolo 3%, jo? tady 33 nebo spíše 34 dolarů za akci. No a takový ten scénář toho nerůstu, tedy dlouhodobě nula, ta stagnace, to máme tady na těch 21, což je tedy výrazně více dole. Pokud byste tedy jako investoři nakoupili akcie teď tady za tyto hodnoty, řekněme těch 33 dolarů a počítali bychom s těmi mými odhady, tak si myslím, že pro toho investora by to v dlouhodobém horizontu mohlo přinést průměrné roční zhodnocení někde kolem 8%. Jo. To máte těch 6% toho dividendového výnosu nebo 6,5% k tomu nějaká ta 2 nebo 3% růstu a byli byste tam. I když já osobně bych tady byl asi opatrnější v tomto případě a raději ty akcie kupoval za nižší hodnoty někde kolem 30 dolarů nebo ideálně pod 30. Pokud bych to měl schrnout, tak na první rychlý pohled to může investora zaujmout tím, že akcie je zaprvé vyklasená v tom dlouhodobějším horizontu oproti třeba té předcovidové době, Dále nabízí celkem zajímavý vysoký dividendový výnos nějakých těch 6,5% a ještě je ta dividenda vyplácena měsíčně. Jenomže samozřejmě situace je ještě trošku komplikovanější. Jako riziko tady prostě vidím to, že je to zaměřeno na ten jeden konkrétní sektor, ty skilled nursing facilities, ošetřovatelská péče a tak dále a těm nájemníkům samozřejmě rostou náklady na provoz toho biznisu a díky inflaci se všechno zdražuje a teď je otázka, jestli ty pojišťovny to budou chtít nějakým způsobem proplácet tyhle z ty vyšší náklady, takže tam určitě bude nějaký boj o to, kdo to zaplatí. Celý ten zdravotnický sektor je dost regulovaný státem, takže kdykoliv se tady mohou objevit problémy pro ty nájemníky a zároveň tím pádem i pro to LTC Properties. Další věc, kterou by si měl tady investor pamatovat je, podle toho, co jsme viděli, tak v těch posledních letech už jakoby té firmě moc nerostou tržby zisky, spíše to jde vodorovně. A předpokládám, že to bude i v následujících letech, dokud tedy budou ty úrokové sazby stále takto vyšší a i akcie na té burze by mohla tomu odpovídat. Jo. Nečekal bych tady nějaký velký růst, v žádném případě spíše zase takové poskakování nahoru a dolů trošku v tom vodorovném režimu. Jediný způsob, jakým vlastně na tom investor bude moci vydělat peníze, pokud ta akcie půjde skutečně odrovně, tak je prostě jenom dividenda. A v tomto případě to chce, aby koupil ideálně s co nejvyšším dividendovým výnosem. Těch současných 6,5% podle mě není dostatečné. A chtěl by si to počkat na to, aby se ta akcie propadla trošku níž a ten dividendový výnos se dostal někam přes 7%, ideálně někde 7,5% nebo alespoň 8%. Potom už by to celkem mohlo dávat smysl. Pojďme si ukázat pro zajímavost, jaké by to bylo, kdybychom investovali 1000 dolarů do akcí LTC Properties, třeba tady před tím velkým propadem v roce 2008. Jo, řekněme třeba tady za price to FFO 16. No a akcie držely až do současnosti. Jo, tak on, vidíte, že ta čára je skoro vodorovná, ale nějaký malý růst tam je. No a takhle podle těchto výsledků to vypadá, že naše průměrné roční zhodnocení by tak dělalo 5,17 což není mnoho. A přesně proto je důležité ty akcie koupit za nějaké ty přijatelné ceny, abychom z toho v tom dlouhodobém horizontu něco měli. Takže jak říkám, chce to počkat na nějakou tu slevu nebo na nějakou menší korekci, aby se ten dividendový výnos tam dostal alespoň na těch 7,5% nebo ještě lépe těch 8%. Pokud byste si to chtěli pohlídat, tak ono třeba stačí tady si zadat nějaký ten cenový alert, dáme si tady LTC Properties, fyzická akcie, nákupní cena, my si tady zvolíme 30 dolarů, a tady si k tomu můžu dát nějaký komentář, nastavit cenový alert a on mi to pohlídá, když se tam ta akce dostane. A nebo případně pokud využíváte digrin.com, tak tady je dokonce i možnost si nastavit ten watcher v tomto režimu. Já si tady nastavím akci LTC a řeknu si, že chci dividendový výnos 7,5%. A dám si to pohlídat a ono, když se ta akci dostane na ten dividend 7,5%, tak mi to zahlásí. Takže to je také Možnost, jak hlídat tu cenu. OK, takže tak to by tady vypadal ten LTC Properties, který jsme si tady prošli. Trochu se to podobá konkurenčnímu Omega Healthcare Investor, s tím, že tady na první pohled to jako může vypadat zajímavě, když to vyplácí měsíční dividendu, i ten dividendový výnos je tam vyšší, ale na druhou stranu je to zase biznis, který není ničím jakoby výrazně dobrý, takže bych tady byl opatrný a držel se tady nějakého toho bezpečnostního počtáře Margin of Safety a skutečně tu akci koupil za nějaké ty ideálně nižší hodnoty, alespoň za těch 30 dolarů nebo méně, aby tam byl aspoň ten dividendový výnos 7,5% nebo někam blíže k 8, když se od té akci dá očekávat, že zatím moc neporoste. Tak když to neroste, tak aspoň ať to generuje pasivní příjem v nějaké vyšší hodnotě. Ode mě je to tady všechno a já už se tady s vámi rozloučím, poděkuji vám za váš zájem při sledování, za vaši podporu, dejte také odběr kanálu a určitě se tu uvidíme u dalších epizod v budoucnu. Ještě jednou díky a naschledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika, výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se.